Díval jsem se teďka na... Čekaj, to možná zesílím trošku. Díval jsem se teďka na herní notebooky a jako fakt hustý, ne? Prostě tyhle notebook, co váží 1,5 kila a má v sobě GTX 1060, ne? Prostě takže tyhle noťas, co váží 1,5 kila, který má v sobě tyhle hardware, že je výkonnější než můj stolní počítač, jo? Fakt prdel prostě. Hej, tyjo, to vypadá, že to, že to je jako hlasitost jako maximální a to je nějaká píčovina. Já se podívám ještě. Podívám ještě tady, a jo, já mám kurva tyhle potichu hlasitost to. Jak je to slyšet jako na tom streamu? Já nevím, jestli to mám možnost nějak poznat, to bych si to asi musel zaproudit. Ne, jdi do prdele, vole, s mobilem. Mám epický počítač, ty vole. Čekej, já to tady... Čekaj, já to tady nenajdu, ty vole. Gigabyte... ROM... A MSI... Phantom Pro... Tyhle, fakt epický noťasy, ty vole. Super. Čekaj, se tady asi někdo... Jo, tady je to... Screen. A, ta pičo. Tak takhle, jo, dobrý, čekuj, fakt hustý, víš co. Prostě, jo, to je ten nějaký ten starší, ale prostě tady, oni mají prostě noťas, co váží ty 1,9 kg a je v tom prostě 1060, ne? A i7, 16 GB RAM a já nevím co všechno, jo, prostě miliarda věcí a je to prostě fakt tenký, jo, já jsem to prostě viděl, kam ty vole, to je fakt jako psycho, jako tady je třeba i dobrá, tady je třeba i dobrá kláveska, že to má ten UK layout, jo, který já mám rád. Hej, tady tenhle ten mám pocit, já vlastně ani nevím kolik stojí, protože já nevím prostě, jak to koupit, a když dám tady koupit, tak jako to po mně chce prostě zadat to, tak když to vyplním, tak na mě vyběhnou nějaký prodejci, ale oni to jakoby neprodávají, jo, prostě tady na těch stránkách nikde jako nic není, takže já v podstatě nevím, kde to koupit ani, ale řekl bych, že to bude jako nějaký 40-50 tisíc. Stejně jako tady tohle to MSI, jo, to je prostě taky ústý, ne, to má v podstatě stejný parametry, je to taky jako stejně váhově a všechno a akorát, co se mi na tom nelíbí, protože já mám rád tu svoji rozložení, že to má ten US layout, což je fakt na hovno. A tady ty vedle altu, to má nějakou extra klávesu, jako to jsem fakt nepochopil, proč to dali sem. Ono to má být normálně tady, tady ten shift má být menší a tady má být ještě jedna klávesa, tady tahle sta. A oni prostě ho udělali větší a dali to semka, jako to jsem jako úplně nepochopil. Nicméně jako vypadá to hustě. A je třeba říkal ten, ne, Peťa, že byl schopný to sehnat za 30 tisíc, což mě přijde jako fakt hustý, ve. Prostě bych chtěl tyhle noťas výkonnější než svůj stolár, ve. Fakt prdel prostě, jo. No nic, čekej, já to zase přepnu zpátky, jo. Jsem jenom chtěl říct, protože tyhle mě to přijde fakt jako brutální. Hej, ono se to v Česku právě vůbec neprodává zatím. Takže je to takový, jakože nevím, prostě oficiální cenu v Česku. Jediný, co se prodává v Česku, je ten Phantom a ten nemá tu klávesnici, ten Nordic Layout, ten klasický český s tím L-kovým enterem. Tak, já si musím rozpomenout zase, co vlastně se tady děje, jo. To budu hrát jak retard chvíli. Třebu se pát na úkoly. Tak jo, počkej, já se tady musím pát, co tady mám. Já jsem posledně, když jsem to hrál, tak... v podstatě tady jde o to, že je tady nějaká moje bitches, která se jmenuje... jak vás se jmenuje, kurva? Cyrilla, jasně. Siri a... To je v podstatě, co jsem to tak nějak pochopil, tak onu nějak jako Geralt prostě někde objevil a prostě to nějak beru jako v podstatě svoji dceru, jo, a nějak vytrénovali a tak dál. A teď ona má nějaký průser, že honí právě nějaký ten divoký hon, což jsou nějaký, tyjo,
epický rytíři a já jsem mu vlastně hledal, protože jsem nevěděl, kde je, chtěl jsem jí pomoct, ale nebylo to tak snadný. Než jsem ji našel, tak to trvalo celkem dlouho. Teď už jako cca vím, kde je, co se dobře pamatuju, tak teda jako už teďka vím, kde je. No a teďka právě jakoby já jakožto Geralt, nějaký ten epic mega zaklínač, který mu je milion let, protože nestárnu, jo. A tak já mám teďka vymyšlený, že... Diva, čekaj, co to je? Ne, tohle taky ne, kurva, kde to je? Ker Morhen, bratři, příběh Siri. Mám ju jakoby dovíst na Ker Morhen, kde přepadneme, nebo oni na nás zautočí ten divoký hon, protože ho furt následuje a ona mu utíká. Takže já ji najdu, dovedu ji na Ker Morhen a tam ju jakoby bude následovat ten divoký hon a my ho tam rozsekáme, protože já jsem teďka dělal nějaký vedlejší úkoly, který, jo, tady tohle ty bratři ve zbrani, že jakoby moji kámoši nějaký, kterým jsem pomohl, tak mě pomůžou právě bojovat proti tomu divokýmu honu. Nicméně, já jsem ještě právě chtěl dřív než se k tomu dostanu dělat nějaký ty vedlejší úkoly, protože tady mám nějaký resty, tak jsem to chtěl prvně dodělat. Takže jakoby, že mě ty hry moc nejdou. A teď jsem se k tomu dostal jako po dlouhé době zase, takže zase si nepamatuju to ovládání a všechno. Tak, Marigold, jasně. Tak jo, to už jsme mohli, Marigold to byl celkem frajer. Tyjo, teď jsem to nějak rozbral. A kurva. Rychle cestování a potřebujeme jít. Novigrad. A semka, to je super, to je poblíž. Tyhle, ještě musím říct takovou úplně jako super příhodu, jo, to se mi stala včera. To bylo jako, jsem z toho byl fakt jako nasranej, ještě teď jsem z toho nasranej. Na Facebooku ne, se mi objevila cílená reklama, že UPC rozšiřuje internet v záběhlicích, což je část Prahy, kde teďka jako přebývám. Tak jsem z toho byl úplně nadšený, samozřejmě, jak jsem tam hnedka volal. Říkám, ty krásu, viděl jsem tady vašu epickou, jo, cílenou reklamu a že bych teda ten internet jako, jestli by mě ho mohli jako zapnout, jo, natáhnout a všechno, že bych chtěl nejvíc, nejlepší tarif, co mají všechno, že jedno, kolik to stojí, že to chci, ty vole. A oni, že jako nevíjou, kde jsem teda slyšel jako takový záležitosti, že někde jako v Praze mají jako rozšířit UPC, že nic takovýho nevedou, jako v Praze, že to bych chtěl moc asi. Takže jako bohužel teda cílená reklama na Facebooku jako účinná byla, nicméně tak nějak nepravdivá, čili nic nemám, no. No. Pak jsem viděl další cílenou reklamu od O2, že mají teďka nějakou vánoční akci, že teď všichni píšou, že zrychlují internety všude, jo, že zdarma na 3 měsíce a že mají 80 megabitů nově. Tak jsem byl z toho taky nadšenej hnedka, jo, říkám, ty krásy, to potřebuju. Tak jsem tam volal a říká, jestli to jako může prověřit. Ženská úplně krásu, ty máte perfektní pokrytí, super síla signálu, všechno epický, jo. 80 megabitů, jedna báseň poběží, tak jsem říkal, ty krásu, tak to chci, ať to stojí, to stojí, mě to nezajímá, já to chci, všechno to potřebuju. Nejvíc, zaveďte mi to tam. Dneska, jasně, pane Jančík, my to pošéfíme, jako, není problém, jo, za chvíli jen dojedete domů, tak to tam budete mít, a jsem vstoupil v prdeli, tak jsem tyhle skončil v práci dřív, drhal jsem dom, říkám, tyhle, to potřebuju, tyhle, budu, ty vole, velký všechno, ale budu mít internety. Dojel jsem dom, víš co, sednu za kompl, ty vole, hned jsem tam bušil speed test, jo, enter, ty vole, úplně jsem z toho byl nadšenej, ty vole, úplně jsem viděl ty čísla, jak se ta rafička bude takhle točit, ty vole. No a teď mě to tam ukázalo dinosaura a že jsem bez internetu. Tak jsem říkal, what? Jsem říkal, jasně, tak restartovat modem, že jo, musí se to chtít. Tak jsem došel k modemu, restartoval jsem to, už jsem se těšil, říkal, ty krás, teď to nabutuje. To je pěkně, ha, jo, to bude úplně... Hned jsem úplně jsem počítal do 30, jo, protože jsem nějak naučený prostě, že musíš počítat do 30, aby se ti to jako vyresetovalo, tak jsem to hnedka zapnul, běžím ke komplu, čekám, až se to načte, jo, úplně jsem byl netrpělý, strašně mačkal jsem F5, furt tak nebyl.
No a jako po 5 minutách prostě furt nic, tak jsem říkal, kurva, co to je, vole, tak jsem volal na autu, říkám, ty vole, jste mi tady zrychlili internety, ty vole, a mě se to zpomalilo, no, lidi, to nefunguje vůbec, tak jsem říkal, ty kraso, vole, tak co mám dělat? Teď ženská, já tady vidím všechno v pořádku, jako, tak já nevím, tak mě přepojili, jo, mě docela sere, že já když budu mluvit, tak jako, to je prostě taková hra, u které nemůžu mluvit, protože, ve, buď budu mluvit já, nebo oni, jo. Tak já to budu dělat nějak na střídačku asi, abych se nějak pohnul. Dobře, takže jsem volal té ženské a ona, že jako všechno tam v pořádku, teda, že mě musí přepojit na technika, jako, že s tím nic nesvede. Tak jsem byl teda přepojený s tím, že já jsem čekal asi hodinu, fakt jsem čekal hodinu na telefonu, takže teď si dáme nějaký čekání, aby to simulovalo to, jak moc jsem čekal, jo. Tak jo, hele, to je nějaký frajer, Marigold, což jestli jsem správně pochopil, tak byl nějaký buzerant, který s nějakou ženskou tady nějak vyjebal nebo něco, nevím. A pak jsem mu nějak musel zachraňovat prdel. Klasicky. Takže uvidíme, co po mně bude chtít. Why don't you save your pouting? Prove to her she's wrong. Exactly what I plan to do. I've always dreamed of having my own cabaret. A bit of paint and plaster, and this place will do splendidly. Just one hitch. I need coin. So. Jasně, vole, všichni potřebují peníze, vole. David dostane výplatu a hned, ty vole. Ale kámo, prosím tě, můžeš mi půjčit nějaký peníze, ty vole. Já ti budu půjčovat, vole, debile, vem si půjčku, nasrát. Funny you mention that. I went to see Vivaldi. Nobody said. Aha. Witchers are no good as guarantors. Risk of premature death is way too high. But I have another idea. Another idea. I dated this girl once, Sophronia. That's a name if you can believe it. Has a merchant for a father, importer of spices from Zarakania. And Daddy Dear would never refuse his daughter Dear a thing. We can borrow the coin from her. Jak kurva mi, vole, ty chceš peníze, já nechci, vole. Fine, tell me what you want. Got a feeling you've a plan all cooked up. Sophronia could still be holding a grudge after our unfortunate parting. But with a touch of help from you, I know she'll forgive me. And then give me that loan. What's this help entail? First of all, we need to borrow a dull sword from Madame Irina. One of her props. You know, the kind they use during performances? Get that, then meet me outside Sophronia's house. Ježišmarja, ty vole. Fine, but Geralt, the only butts in this plan will be the ones filling my seats. It'll work, you'll see. Get the sword from Madame Irina and meet me outside Sophronia's at sunset. Ne, prostě, já mám být epický zaklínač, ty vole, z bájných legend, jo, který, ty vole, rozsekával vlkodlaky, obrovský příšery, ty vole, kterýmu se všichni klaněj, a vole, tady prostě nějaký debil potřebuje, abych se za něj, ty vole, zaručil tím, že seženu někde nějaký meč, ty vole, a tak jako kurva, co jsou, vole, nějaký sluha, nebo co, já jsem epický zaklínač, ty vole, mám tady hustý meče, ty vole, na který se ani nemůžu podívat, kurva, a mám dokonce dva, a doteď ani nevím, ty vole, který je který, ocelová zbraň a ten druhý je stříbrný a vůbec nevím, který je na příšery a který na lidi. A říkám, že jsem, kurva, ty vole, epický zaklínač, a kurva, vole, prostě chcou tady po mně takový píčoviny, vole, bych jim zháněl nějaký, ty vole, divadelní meče, vole, tak jako, kurva, co jsou, vole. No a mezi tím, než tam doběhnu, můžu zase pokročit, teda. S tím outu, jo. Prostě čekal jsem fakt asi hodinu, jo, úplně, tyjo, jsem byl nervózní z toho, mezi tím mě volali další lidi, že něco potřebujou, já jsem to nemohl zvednout, protože jsem čekal už tak dlouho, že jsem si říkal, že kurva, vole, už to musí každou chvíli zvednout. Tak jsem si půjčil telefon od kamaráda, který byl vybitej, už jako skoro, takže jsem doufal, že se mi to nevybije úplně, když jsem řešil nějaký ty hovna se ségrou. Tyhle, to bylo taky hrozný, jo. Prostě, tyhle, logika ségry. Ségra mi volá,
že má posranou SIM kartu, že potřebuje novou a že to nemůže zařídit sama, protože je to psaný na mě a že oni nechcou dát novou SIM kartu jako vyměnit, jo, že prostě to je psaný na mě, takže to musím zařídit já, jo. Potom postupem jako času jsem pochopil, že nejspíš, nebo takhle, jo, já dostala prostě novej telefon a chtěla si tu SIM kartu podle mě zmenšit na menší, tak si zkusila rozstříhat nůžkama, aby byla menší a zničila ju, jo. A já jsem kvůli tomu pak musel řešit, sehnat prostě novou SIM kartu, takže tyhle ještě dneska ráno jsem musel tyhle řešit prostě hovna ze SIM kartu, jo, a to bylo pak taky ještě dál, tyhle, to musel vážit ještě další příběh, tyhle, který mě tyhle taky vlastně nasral, tyhle. No, takže to jsem ještě řešil jako meanwhile, jo, co jsem se tam snažil dovolat, po hodině, tam je totiž nějaký limit, jo, to je taky docela dobrá zvláštnost, nevím, jestli jste si toho někdo všimli, ale když máte neomezený volání na telefonu, tak je tam po hodině až zhruba 6 minutách, že se ten hovor automaticky položí. Ale když jakoby neomezený volání nemáte a máte jakože normálně kredit nebo prostě, že je placený, jo, jako nějak, že prostě třeba jenom 50 volných minut a pak placený, ne, tak to prostě jde jako neomezeně, že můžete třeba 10 hodin v kuse, jo. Což jako bych třeba pochopil, kdyby to bylo naopak, jo, že prostě tyve, když mám jako omezený, že to prostě po hodině vypne, aby tyve mě to prostě nesežralo miliony, jo, ale oni jsou prostě fakt čuráci a prostě, abych nemohl zneužívat to neomezený volání, tak to prostě po hodině vypnou automaticky, když prostě tam furt jako voláme a řešíme něco, jo, a když mám prostě kurva jako, vole, že za to cáluju, tak to funguje, ty vole, prostě mega dlouho, jo, takže tyve, to je fakt prdel, jo, no. Takže mi to narazilo na ten limit a vyplo se mi to. Tak jsem tam volal znovu, čekal jsem další půl hodiny, byl jsem z toho úplně nasranej, protože to furt nikdo nebral, tak jsem říkal, ty vole, seru na to. A zavolal jsem místo na technickou podporu, jsem zavolal na nějaký obchodní oddělení, jo. Tam mě to borec vedl hnedka. A ještě jedna věc, kterou jsem zjistil, která je fakt jako dobrá vědět, je ta, že když voláte prostě na O2, nevím, jestli to tak mají všichni, ale když voláte na O2, tak oni neví, jak jste se k ním dovolali, jestli vás někdo přepojil, jestli jste se tam doklikali z automatu, nebo prostě whatever. Takže když chcete řešit nějaký problém, jakože prostě vám něco nefunguje, tak je lepší zavolat na obchodní oddělení s tím, že jakoby v automatu naklikáte, že chcete novou službu, jo, než volat na technickou podporu. Protože když voláte na obchodní oddělení a chcete novou službu, tak to zvednou hnedka, když to když voláte na reklamační, tak to zvednou třeba za 20 minut. S tím, že ten, co vám to zvedne na tom obchodním a má s vámi řešit novou službu, tak je schopný s váma vyřešit a i všechno ostatní. Jo? Takže to je prostě fakt volat na obchodní, což je nějak 3, 3, předvolba 3 a pak prostě podle toho, co chcete řešit, jo, jestli telefon, nebo internet, nebo cokoliv, takže prostě volat na O2, tak vždycky volat, že chcete novou službu, protože oni vůbec tam nemají napsaný, ani nějak jako nezjistí, jestli chcete novou službu, nebo jestli řešíte problém, nebo jestli vás někdo přepojil, jo, prostě to neví, já jsem totiž včera tam volal asi 3 hodiny, přepojovali mě asi 10krát a já jsem se jako tak nějak dopídil k tomu, že absolutně nevíjou, jak se k ním dovolali, jo, takže fakt jako dobrý lifehack, volat vždycky, že chcete novou službu, protože to berou hned, jo. A budem pokračovat za chvíli. Hele. Něco jich potřeboval od tebe. A ne, že budeš dělat ty vole na mě oči, jo? Ale nevím, Marigold to chce, ty vole. O, oh, Mrs. Úžasná, to bychom si nedovolili, já jenom potřebuji tady pro magi... toho debil. To je, ona mi to jenom tak dala, jo? To se mi nějak nezdá, ty vole. Hele, hele. Moment, moment. Tak jo, dobře, vole. To šlo nějak moc jednoduše, to jsem teda nečekal, jsem čekal, že to bude takový to klasický. Jasně, není problém, dám ti to, ale potřebovala bych, abys mě tady pošéfil tohle z toho.
Tak já řeknu, tak se neposral, jak to pošéfím, dojdu, že jo, za tím borcem, od kterého potřebuje něco pošéfit, a on mi řekne, no hele, jako není problém, ale já bych potřeboval od tebe zase službičku takovou, takhle se to zacyklí a pak mu v prdeli, a halus to šlo nějak dobře moc, no, tak já nevím, připadám si spíš jak poslíček, no. No, tak anyway, než tam zase doběhnu, tak dovolal jsem se teda nějakým týpanovi a říkám, že tyba už mě to fakt nebaví, protože jsem čekal tady strašně dlouho a prostě tyba nefunguje mi internet a jsem z toho nasranej, protože jsem si ho chtěl zrychlit a ve výsledku se mi stalo akorát to, že se mi zpomalil. A vysvětloval jsem mu jako teda, jakože jak to je tohle, jo, a co chci a on, že jako to chápe, jo, tohle a že to teda jako zkusí nějakým způsobem prověřit. Tak jsem čekal. Pak, bo já jsem ještě předtím říkal, že už tyvé nebaví mě prostě čekat dlouho, tak jestli se můžeme domluvit, že mi třeba po pár minutách jako nějakým způsobem se ozve, anebo že mi zavolají oni potom zpátky, protože tyvé prostě já, když mám hodinu čekat na telefonu, tak ty vole, ale nejhorší je, že já jsem si k tomu chtěl pustit normálně film, že si ducháš ty zmrde, vole, šulíne. A jizléden, co se tady krčíš? Jo, chtěl jsem si k tomu pustit film, jenomže tyhle, k tomu si nejde ani pustit film, protože i když jsem si to dal nahlasit odposlech a pustil jsem si ten film tak nějak, abych ho slyšel, tak prostě z toho mobilu, jako to není zase tak slyšet, jestli to někdo zvednul. Takže tyhle, bych si to asi musel nějak připojit k počítači přes nějakej ty vole mega splitter, aby mi prostě fungoval zároveň zvuk z mobilu a z počítače, já to jsem říkal, že se na to můžu vysrat. Takže jsem byl nasraný, musel jsem prostě čekat, jak mě tam vyzvání, úplně jak debil. Kurva, nevím, kam mám jít. Jo, posetnění, aha. Takže jsem byl jako nasraný. No a pak teda Borec říkal, že zjistil jako o co jde a že prý byl na halus prostě. Nějaký mega výpadek zrovna v Liberci, že celý Liberec byl down, jo, že prostě celý technický oddělení O2 bylo prostě časově vytížený a tak dále, že prostě jako tím pádem mě to nemohli vzít. Já jsem říkal, tak jasně, já to chápu, kurva, tak tyhle to jsem prostě, to mě to nemohli říct dřív, jako už tyhle to jsem musel čekat hodinu a půl, kde byl, ty vole, to mě nemohli říct, hej, sorry, my tady řešíme prostě fakt jako mega průser, bude ti vadit, když ti zavoláme, tyhle za 2 hodiny, řekli, jo, fajn, v pohodě, ty vole, si tady zatím tyhle pohňká nebo něco, jo, a ne, tyhle, oni mě nechají čekat, tyhle, prostě na telefonu, vole, když ví, že to je přeplněný, ty vole, šulíni prostě, vole, jo. Takže jsem, ty vole, čekal, kde byl, než jsem se tam dovolal. Všichni mě tvrdili celou dobu, že všechno OK, bez problémů, že nechápou, kde je problém. Pak jsem se dovolal na technickou podporu. Tam mi teda řekl Borec, že není problém jakoby u nich, ale u nějaké externí firmy, která jim natahuje kabeláž a že to musí pošéfit. A že jako ty vole, že to sere, ty vole, že to úplně v prdeli, ty vole, že mi nefunguje internet, ty vole, a tohle, ty vole, že on by nevěděl, co by měl dělat, jako ty vole, kdyby mu nefungoval internet, že by se šel asi zabít, ty vole, že ho to hrozně mrzí a tak dál. A já říkám, no, tak jasně, on říkal, můžu vás ujistit, že jsem tomu přiřadil nejvyšší prioritu, jo, top prioritu prostě, že vám to hnedka opraví všechno, ty vole. Prostě kdyby nějaká ženská potřebovala snížit rychlost, tak to má nejnižší prioritu, ale vaše request zvýšit rychlost má ultra vysokou prioritu, takže na tom všichni makáme. Alarmovali jsme celý ty vole Prahu tady, všechny, a všichni na tom šéfendí teďka. Tak jsem říkal, jasně, ty vole, že FNZ, ty vole, tak čekám půl hodiny, nic, internet nefunguje, čekám hodinu, nic nefunguje, ty vole. Já jsem si nazdílel, jo, na telefonu. By the way, O2 má teďka přes Vánoce akci. Když si dáte moje O2, přihlásíte se do té sekce, tak pro rozkliknutí tarifu se tam dá aktivovat vánoční dárek. Ty, co mají, proto je to podle tarifů. Některé tarify mají neomezený volání a ty, co mají neomezený volání, tak mají nějak 10 GB dat na měsíc. A je to vždycky na 3 měsíce, takže neomezený volání na 3 měsíce, 10 GB dat každý měsíc 3 měsíce a nějaký takový další píčoviny. Všichni, co mají internet doma, tak se jim navýší rychlost na nejvyšší možnou na 3 měsíce za stejnou cenu, jako mají doposud. A takže, kurva, kde jsem skončil, ale se vykládám tyhle moc zpracování dat. No jasně, říkal to prioritu, že tomu přiřadil, tak jsem čekal, že jo, prostě několik hodin na nic, tak jsem říkal, jsem na to, tyhle, uspát.
ráno koukám, internet furt nefunguje, říkám, ty vole, to je v prdeli. A já jsem teda potřeboval jít jakoby vyřešit tu novou SIM kartu, takže jsem šel jako řešit tu SIM kartu, to řeknu potom. A když jsem se vrátil, tak už internet fungoval. Já jsem ještě jakoby po cestě domů volal, protože já mám jakoby nějaký webový služby na komplu, takže když zadám do prohlížeče adresu, tak se mi tam jakoby zobrazí prostě něco, co mám nainstalovaný na počítači, což funguje jenom v případě, že mi doma funguje internet. Jsem zjistil, že už mi funguje, tak jsem tam volal, jestli jako mi může prověřit, jakou tam mám teda rychlost, jak to jako pošéfili, a ona, že 80 megabitů tam píšou, že jako všechno bez problémů, že super pokrytí tohle. Říkám, ty krásy, tak tam asi fakt přes noc natáhli kabeláž, nebo já nevím. Tak jsem přijel domů úplně nadšenej, že jo, speed test jsem zapínal hnedka okamžitě. 20 megabitů. Říkám, kurva vole, jak 20 megabitů, ty vole. Tak jsem, ty vole, zkoušel restartovat modem, říkám, ty vole, to jasně, tak se to posralo tady v modemu, musím to restartovat, proštěknout dírku, aby to fakt čilo. Jsem to restartoval, říkám, ty krásy, to pojede, ty 80, jak když ta, ty vole, budu největší fréry, budu machrovat na Romana, ty vole. Tak jsem to restartoval, čekal jsem, no a furt 20, no, jak jsem tam volal, říkám, ty vole, tak máte tam 80, já mám 20, tak kde je chyba, kurva. No, ty krásu, tady 80, ty vole, perfektní pokrytí, všechno, ty vole, nevím vůbec, co se děje, já vás přepojím na technici. Teď je připojená technika, a já jsem ještě říkal, ty vole, že to sere to připojování, protože ty vole, jako vysvětlovat tady tohle to všem, ty vole, jako furt dokola kokot, vole, že mě to nebaví. A včera, že jsem čekal na té technické podpoře hodinu a půl, tak jestli ty vole, to může nějak jako pošéfenzí. Ona, že no, já vás připojila, mě připojila, proč jsem to říkal, říkám, kurva, tak kurva, že to tady pošéf, vole, já se z toho posaru, ty vole. A bude, že to proměří a tohle, a že maximální je 23 megabitů prostě, že víc ta linka nedá. A říkám, tak kurva, proč tam v systému máte 80, tak můžete to nějak změnit aspoň, ty vole, protože vole, mě tady chodí furt nabídky, ty vole, já prostě kurva nevím, jestli mám jako max nebo nemám, ty vole, když to zapnu, tak to přestane fungovat. Ono, my to změnit nemůžeme, bohužel, prostě tam je 80, takže ty vole, prostě, když vám někdo bude volat, tak musíte vysvětlit, že to prostě nefunguje takhle, což jsem jako předtím říkal, že ženský, že tam mají chybu prostě v tom systému, a ona furt, ne, tady je bez problémů, všechno vám 80 megabitů bude fungovat, jako to tady píšou perfektní pokrytí. Já říkám, ty vole, nebude mi to fungovat, kurva, technik mě říkal, vole, že to nebude fungovat, on říkal, ne, tady všechno vidím, ty vole, nejsem blbá, říkám, kurva, taky nejsem blbej, to tady řešil dva dny, ty vole, na hlavu. No, takže jsem zjistil, že prostě to nejde. Tak říkám, tak jo, dobře, tak to nejde. No a mohli bychom teda jako tu smlouvu zase převíst zpátky, ty vole, jako ten tady všechno, abych ty vole nemusel teda platit víc, jako jo, když teda jako mi to nejde. On říkal, jo, já vás přepojím tady na kolegu, tak mě přepojil. Já říkám, jak potřeboval, kurva, ty vole, mě prostě internety tady nejdou, ty vole, to v prdeli, vole, já bych potřeboval jenom jako přepnout to tam v té smlouvě zpátky, abych teda jako to měl jako v richtiku, jo, chápete. A on, že to nechápe, já říkám, ty vole, já už jsem z toho psychicky na dně, ty vole, prostě jo, mám internet, ty vole, 80 a on mi tady jako nefunguje, protože je technický tento nonc, jo, a potřeboval bych tam teda papírově nastavit zpátky těch 20, co tam bylo předtím, abych neplatil víc za něco, co teda vlastně nemám. A on říká, no ale vy tady máte perfektní pokrytí, jako super špica, ty vole, nejlepší, to vám nejvíc bude fungovat, jako to, těch 80 megabitů. A vy to nechcete, nebo co? Já říkám, ty vole, já to chci, já bych to fakt chtěl, ty vole, já bych za to zabíjel, za tu rychlost, ale prostě váš technik, jo, mě tady, ty vole, já to tady řeším s polovinou autů, už mě přepojují na po desátý, já jsem z toho úplně v prdeli, ty vole, technik mě tady říkal, že prostě ta linka to nezvládá, že to tady nejde, prostě tam je chyba v systému, těch 80 mě tady nefunguje. Říkal, ale my tady máme 100% pokrytí, jako to vám musí fungovat, zkoušel jste restartovat modem, říkám, zas pan. Prosím vás, netýrejte mě, ty vole, já už z toho, já prostě, ty vole, na to nemám tady 5 hodin něco řešit. Já bych prostě potřeboval jenom, ty vole, to změnit zpátky na těch 20, abych nemusel platit víc, protože mi těch 80 tady nefunguje, protože to nejde, chápete to? A on, no, já vám tady, ale bohužel to jako nejde přehodit zpátky, to bychom museli tady právě na pobočce smlouvu a všecko. A já říkám, jak smlouvu, jak na pobočce, ty vole, včera, když jsem si to chtěl, když jsem si to chtěl, ty vole, navýšit jako na tento nonc, na těch 80, tak jsem nic podepisovat nikde nemusel, ty vole. A když to chci jako zpátky revertnout, tak to už je jako problém. No a vás přepojím, já říkám, ježišmarja, tak je, ježišmarja, už to přepojování, já to nechci. Já jsem si normálně zatím, jako mezi tím to přepojování, protože už mě z toho šíbalo, tak jsem si napsal
na poznámkovýho bloku normálně osnovu, co mám říkat, a jenom jsem to četl, protože mě už to nebavilo jako přemýšlet, co jim mám všechno říkat, tak jsem tam měl napsaný přesně jako údaje, co jim mám nadiktovat, osnovu přesně, co potřebuju. A četl jsem to, protože já jsem pak ještě volal asi se 4 různýma lidma, tak jsem to pak už jenom přečítal, protože mě z toho šíbalo v hlavě. Ne, já už to teďka přeskočím. Skončil jsem, že mě šíbalo v hlavě a meditovat. Já nevím, jak se to zvětšuje tam zase, Romane, tyvo. Ty vole, konečně jsi tu, ty vole, děláš si prdel, jsem tady čekal asi 8 hodin, jsem tady meditoval, ty vole, ty si přijdeš, řekneš, ty vole, kde se flákáš? Ty čekám od rána, debila. I'll have her eating out of my hand, and there's no way she'll begrudge me that loan. Want me to be the bandit? Knew you'd see the sense in it right away. Ty vole, já už se nepamatuju, co říkal. Romane, co říkal, ty vole, napiš mi, co říkal, já jsem přemýšlel, ty vole, já si skočím pro pití a napiš mi, co říkal, nevím, co mám dát, ty vole, to mě sere, vole, prostě, já bych tady chtěl mít nějaký tlačítko, kdybych si to mohl nechat zopakovat, protože, vole, když nedáváš chvílu pozor, tak prostě, kurva, nevíš pak, co říkáš a nevíš, co máš za zasraný ten odpověď a nejhorší jsou ty časovaný, kde máš chvílu na to, abys odpověděl, protože když nedáváš pozor, tak jsi úplně v prdeli, vole. Tady dáme tohle třeba, no. Děláme si z něj prdel. Brilliant, but any kind of plan is better than none. Written your lines already. You've written what? So you know what to say during the performance. Here, Andromask. Cože, já budu dělat. But no time, Sophronia is coming. Stick to the plan. We'll meet at the Rosemary in the morning. Co budu dělat, kurva? Stop right there. What is it? Help! Save me! Tremble, flaxen-haired wench. Bow before the Prince of Thieves. Not so fast. Drop your sword, scoundrel. This is your first and last warning. Dandelion! Tis I. Though the scum of the city call me the Crimson Avenger. No, not the Crimson Avenger. Silence, vermin! You shall regret the day you were born. Co děláš, ty vole? Heisleden! I've been hit! Ow! To the house, quickly! He shan't get us there. Eternal fire, what do you want from us? Leave us be. Jsi začal. This rogue will soon run off. I'm sure of it. He wouldn't chance getting caught by the guards. Would he? No tak když je píčus, ty vole, tak já nevím. Dobrý. Tak jo, než tam dojdu, tak bych mohl pokračovat. Takže, jsem skončil s tím, že se mě zase dělal debila, ty vole, že nejde ta smlouva přehodit, jo. Tak jsem z toho byl úplně vynervovaný. Mezitím mě přišla SMSka. Jestli jsem byl spokojený s tím, jak jsem volal do O2, ano nebo ne. Jsem říkal, ty vole, to si dělají prdel ze mě, tak jsem dal, že ne. A přišla mě SMSka, jestli jako si přeju, aby mi zavolali a pomohli mi vyřešit můj problém. Tak jsem napsal jako, že teda ať mi zavolají, vole, ať nemusím čekat, jak debil, ať se prostě zavolají. Pak mi přišla SMSka, že teda jestli můžu napsat, co bych potřeboval řešit. Já napsal, že potřebuji vyřešit internet. Čekal jsem 5 hodin, no, jestli teda zavolají. A nikdo mi nevolal, tak jsem říkal, kurva, vole, šulíně, tyvo, tak jsem tam volal. Zase jako jo, ty vole, potřebuju nový služby, abych byl spojený okamžitě, už jsem naučený. Otevřel jsem osnovu a začal jsem jim to tam vykládat, co teda všechno potřebuju. A ženská teda jakože jasně, že to je jako v pohodě, že to tam nějak pokombí, že to přepne. Tak jsem jako se jí zeptal, jestli to jako myslí vážně, že to tam jako, jo, že to, jestli to jako přepne.
protože jsem byl zvyklý na to, že všichni říkali, že to nejde, jako jo, tak jsem toho byl v prdeli, že teda jako najednou to jako zvládne. Tak jsem jí říkal, ty vy jste tak šikovná, vy jste úžasná, normálně já vás normálně zbožňuju prostě za to, jak to tady zandáváte, tyjo. Byl jsem z toho byl nadšený, že teda jako poprvý někdo mi může pomoct vyřešit moje problémy. Tak doufám, že tam jako nic neposrala, protože ty vole, to už bych se taky posral. A s ním jsem pak ještě řešil jednu věc. Protože ty vole, to s tou SIM kartou, jak jsem šel do té prodejny potom vyřizovat novou SIM kartu tady v Prosegru, tak to byl taky ty vole další průser. No a každopádně teda internet dopadl tak, že jsem si ho chtěl nechat navýšit, nakonec jsem skončil úplně bez internetu. Ve výsledku jsem to řešil 5 hodin a pak jsem skončil se stejným internetem, který mám teď, takže jsem si vůbec nepolepšil a akorát mi to stálo 5 hodin času a strašně moc nervů. Jo, ale tak zase jsem zjistil jako zajímavé věci o autu a tak nějak jako jsem se pobavil, takže zase jako no, nevím, no, jako každopádně, kdybych to věděl, příště až mě někdo bude nabízet, že můžu mít super rychlý internet, tak mu řeknu ty vole, že nevím prostě, jo, úplně něco na styl, že prostě ty vole, ať si to strčí do prdele, ty vole, že nemám čas na nějaký rychlý internety, ty vole.